Okej, okay, takže tohle. Cože? Cože? Koukej se na mě. Fuj, jsi hnusnej. Co to má s nechtama? Já můžu ovládat celý ruce. Hej, kde je to zrcadlo? Nemůžu fakovat, že? Počkej, můžu dělat tohle? Cože? Moment, ještě. Oh, cože? Co tady je? Oh, mám tělo. Kecáš. Propiska, okej. Okay. Jak si ji vezmu? Tak. Jo, tohle už jsem nastavoval. To je tady. Mikrofon, jak se ho můžu zapnout? Tady? Tohle je ono? Jo, to je ono. Když tak ho budu zapínat jenom v nouzových situacích, kdyby bylo opravdu potřeba. Oh, zbraně. Ukaž. Použít? Parchanti. Oh, ok, takže asi bych se šel už podívat toho světa. Jinak ty ruce jsou hustý, protože ty okulusový ovladače, oni snímají celý prsty. Asi bych šel do toho haubečka. Jak tohle je ten svět, kde vznikají všechny ty mýmy, jako je třeba Uganda Knuckles, takže se tam jdeme podívat. Wow. Wow. Tak jsem tu. Okej, co tady je? Ty krásu. Trošku hluboký tohle bylo v Ready Player One, ne? To je teda podobný trošku. Aha, tady skočíme do náhodného světa, tam... Co? Nekakáš. Česky mluv. Testování avatarů. Mě nezajímají nějaký avatar, tady mám věc nějaký. Jo, ale tady je zrcadlo. No, úplně funguje teda. Co jsem to pravil? Jdeme, kam můžeme jít, co je tamhle za ty portály, tamhle. Tady se nedá nějak skákat? Asi ne. Community Spotlight, ok, tak tady jsou vlastně nějaký komunitní mapy. Světy avatarů, co? No, tady jsou taky světy. Tak, teďka ještě zjistit, jak to tady funguje. Featured, Community Spotlight, populární. Jo, tohle. Tohle je peklo. To je ono. Nikdo tam zrovna není, tak se to podíváme. Ježiši. No jo, jsme tady. Co to je? Hello, sir. Oh, můžeme mluvit? Hi. What is this place? I'm from Uganda. This is Uganda? Uganda. This is the way? Yeah. This is the way, yeah. Oh, yeah. This is definitely the way. Yeah, you are Ugandan now. Wow. Now I want to die. So that's a normal reaction. What? That's a normal reaction. Tohle je strašný. Tak dobře, podívám se jenom. Aktivní. Great pack. Tam se můžeme jít podívat. Great pack, co to může být. Moment, nemám na sebe pro toho Ugandana? Jinak lidi, vy co jste to ještě nepochopili, tohle je vlastně nějaká jakoby sociální hra. Něco podobného, jako jsem hrával třeba Rec Room. Ale tohle je zase trošku jiný. To je trošku víc strašidelnější, protože tady vznikají takové věci, které byste úplně nechtěli. No. Tady vzniká velká většina mýmů. Aha, to je bar. A zase tu nikdo není, já už jsem malej. Nikdo tu není. Jak se změní toho avatara? To je za hůlka. Ale jako zatím jsem tady není, a zase má černý nechty. Zatím jsem tady na nikoho nenarazil. To je tohle. Jdem někoho najít. Světy, neukazuje tam kolik je tam lidí? Tady vypadá co? Sakura River? To vypadá vstě. Někde venku. Go to. Někoho vidím. Kecáš, tady jsou lidi. Hodně lidí. Like for drum and bass. Proč jsou tam? Co to je za štěrku? Tam to. Co to je? Hey, don't touch my beautiful nose, man. It's raping. Enemy rapist, confirmed. To je to právě divně, dobře. Utíkám pryč. Kde tady hraje ta hudba? Kde se dá vypnout? Jsou strašný baráky. No, co tamhle dělají? To může být zajímavý. Jak to přeskočím?
chvíli se tam dostanu. Se nedá skákat, musíš zeptat. Ne, přesto už neslyším. Hey guys, guys, stop talking. Are you playing on VR? Can't tell me what to do. Wow, stop. Vypadá, že tady se povídní tíčka, no okej. Okay. Cílem dnešního videa zjistit, jak se skáče. Wow. Wow. Do you know how to jump in VR mode? Yeah. So how? Do you have a mime or all this? Oh, cool. I can't help you. Okay. Too much Jesus. Dobře, takže tenhle týpek nám neporadí. Ale víme, že to jde. VR chat home. To zní zajímavě. To vypadá jak nějaký feťácký doupě. Hi? Hey. Fuck. What? What you said? Fuck. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. Wow! Hey guys, do you know how to jump in VR mode? I have Oculus. What? When do you like Russia? I like Russia. You're from Russia? Mission failed. We'll get him next time. Oh, that's a Já jsem se ale... Oh. Já se mi to taky nelíbí. Ještě jeden svět, dáme tomu šanci. What? Aha, zlé. Battle Discs. Go. Aha, to je nějaká hra. You fucking pricks, let me play, you fucking bitches, let me play. Hey little boy. What is this game about? Hi, how's it going? Hi, I'm here. I'm... You just throw discs. Throw discs at people and then nice. Hit them. But I have the new update, so I'm assuming you drop people on the floor. Yes, the new update. Okay, thank you. Play. I want to play. I want to play. Let me play. Excuse me. Whoa! Wait, is it from Five Nights at Freddy's? Back off. I want to play. I want to play. Nice. Back off. Fuck off. Fuck off. I want to play. In our dust. Oh, nice. Play. Get good. Off. Let me play. Let me play. Except you gotta press join as soon as possible. Jo, aha, to je jen pro 4, tak to na vás strašlo lidi. Possible as the game's niggers. Over. Who said that word? Who said that word? Alright. Oh, come on. Freddy. Who said it? Who said it? Stop it! Who the fuck said that? Počkej. Bowling? Cože, tady je bowling? Poslední svět, který bych dneska chtěl zkusit. Oh. Mhm. Ale strike! Wow! Cože, ohnívá? Ukaž. Ne! Tohle je pravosti. Ok, myslím si, že tohle by už pro dnešek... Fuj! Jsem si nikdy nevšiml, jak vypadá. To je strašný. Ok, myslím si, že pro dnešek už by to bylo všechno. Zkusili jsme tady pár světů, ta hra vypadá... Zajímavě, je tady sranda s těma lidma. Byla by sranda tohle streamovat, nevím, jestli bych to dal... Ještě bych chtěl zkusit streamovat na Twitchi nebo tak. Každopádně, pro dnešek je to všechno. Tady to ukončím před tímhle zrcadlem a jo. Mějte se, uvidím se u dalšího videa.